Milé váhy, váhám hodně pomůže rok sám tím, že jim nabídne nejen spravedlivé vyrovnání let minulých, a to velmi intenzivně, ale hlavně tím, že ty změny a nabídky a vlastně i to vyrovnání by vás mělo docela bavit. Bude to možná něco, o čem pak s koncem roku řeknete, že vás to konkrétní, nebo rok jako takový, symbolicky vyzval k tanci a uvolnil tak atmosféru celého roku. A uvolnil tak třeba období 5 let nebo 10 let. Může to jít opravdu velmi dozadu. Velmi dařit se může v partnerských vztazích, kde jste nositeli i přitahovači kvality, zázemí a pocitu bezpečí a takových kvalitních vztahů. V této oblasti se vám také může podařit tyto změny znásobit nebo vnést tam, kde třeba nyní nejsou. Je to rok svazku, nejen svadeb a různých smluv, ale i náhlých a velmi hlubokých prozření, které vás až poté zavedou na novou cestu za pocitem spokojenosti a za novým životním stylem a za něčím, s čím rádi uzavřete ten svazek. Poslouchejte osud, poslouchejte moudřejší lidi, kteří sami žijí v radosti nebo v tom, co vy sami chcete, a rozdávejte i z té své radosti, z toho svého nadbytku emocí. I vy jste totiž pro někoho tím moudrým, který žije to, co ten druhý chce, nebo žije v radosti. A má se stát právě tomu člověku partnerem, přítelem. Takže budete se taky hodně potkávat. Mějte se tedy nádherně a přeju krásný vstup do nového roku.